Zařizujete si svůj byt? Ukážeme vám, že i s malým rozpočtem se dají dělat velké věci. Stále to není ono? Jednoduchý a laciný nábytek můžete vylepšit samolepícími fóliemi DC Fix. Pro inspiraci doporučujeme katalog DC Fix Originál, ve kterém najdete desítky nejrůznějších vzorů. Samolepící fólie DC Fix mají věrohodné struktury dřeva, mramoru, kovu a dalších povrchů. Všechny produkty DC Fix dokážete instalovat sami bez pomoci speciálních firem a odborníků. Jsou trvanlivé, nenáročné na údržbu a dají se rychle a jednoduše aplikovat. Kromě samolepících fólií v metráži jsou k dispozici také sady samolepících obrázků, které jsou určeny k dekoraci zdí a jiných hladkých ploch. Dají se jednoduše nalepit i sejmout a použít opakovaně. Na renovaci tohoto pokoje byly použity samolepící obrázky DC Fix Spirit s motivem květin a červená samolepící fólie. Zkuste odhadnout, kolik stála změna designu nábytku v tomto pokoji. 10 tisíc? Ne. 5 tisíc? Nikoliv. Takto můžete svůj pokoj vylepšit už za necelé 2 tisíce korun. Fólie DC Fix jsou vhodné i pro dotváření drobných bytových dekorací. Můžete jimi polepit například vázy, květináče, kachle nebo vypínače. Například z prázdného obalu od CDček snadno vyrobíte jednoduchou vázu. Ani lepení rohu a hran nábytku není žádný problém. Práce s DC Fix fóliemi je opravdu snadná. Dají se jednoduše nalepit i sejmout. Fantazii se zkrátka meze nekladou. Vašemu bytu můžete dodat zcela originální vzhled přesně podle vašich představ. Pokud vzhled vaší kuchyně neodpovídá současným módním trendům, můžete to snadno a rychle napravit. Se samolepícími fóliemi DC Fix dokážete změnit barvu i povrch jídelního stolu, židlí i celé kuchyňské linky. Každý rok se na trhu objevuje několik nových vzorů, kterými výrobce bezprostředně reaguje na stále se měnící trendy v bytové kultuře. V dekoraci nebo vizuálnímu krytí skleněných ploch, například sprchových koutů nebo oken, jsou určeny transparentní fólie. Vyrábějí se ve dvou variantách, s lepidlem i bez lepidla. Fólie bez lepidla, takzvané adhezivní, drží pomocí statické síly a na trhu jsou pod názvem Raz, dva, tři, statik. S tímto jednoduchým použitím fólií DC Fix si snadno poradí i děti. DC Fix Originál. Vytvořte si svůj vlastní svět.